Nyní se nacházíme u nejdominantnějšího televizního přístroje této výstavy. Je to modifikace prvního československého televizoru Tesla 4001A a tato modifikace má označení 4002A. Liší se pouze v tom, že byl tento televizor doplněn o radiopřijímač, protože v televizoru se nacházel zdroj, reproduktor i koncový zesilovač, takže stačilo pouze přidat tuner, který zaplnil nevyužité místo uvnitř televizoru. A tímto vzniknul televizor, který združoval v sobě je radiopřijímač a zároveň má vstup pro gramofon. Má velmi malou obrazovku, před kterou by se dalo umístit dříve zvětšovací sklo. Po případě, když tato obrazovka s krátkou životností byla vysvícena, dělaly se úpravy na obrazovku z modernějších televizorů, které byly k prodeji dále. Upravovalo se zapojení, se upravilo pro větší obrazovku, dal se nový rámeček, ale bohužel takový televizor má nižší hodnotu než tento v původním stavu. Zvětšovací lupa se umístila před televizor, bylo to na dřevěných latích, napustila se voda a poté byl obraz větší. Nebo se také dělal pseudobarevný televizor, kdy se umístil před obrazovku barevný filtr, který měl různé barvy a když se člověk kouká na správnou scénu, tak viděl zelenou trávu, modrý nebe a tak to. Bylo možné do toho akvárka vložit nějaký rybička, aby to bylo pestřejší ten obraz? Tak barevnější třeba. Určitě by to byla zajímavá alternativa, když by došlo k vypotřebení originální obrazovky nebo se zakoupil nový televizor, ale ještě jsem to v provozu neviděl. Byl vyrobený v jakých letech se to vyrábělo? Tento televizor se vyráběl, přímo tento typ je z roku 1954. A dělali to ve Strašnicích nebo v Oravě? Ježišmarja, jak já to mám vědět. Ve Strašnicích. K tomuto televizoru, který přijímal pouze první kanál v normě VHF, se dal dokoupit později tento konvertor, který celý pásmo UHF přelaďuje právě na první kanál. Aha, to je a zde jsme si mohli navolit potřebnou stanici. Nyní si navolíme maximálně tak modulátor videorekordéru, protože analog se už nevysílá. Dále byl tento televizor podle návodů, které byly v amatérském rádiu, dal se doplnit i kanálový volič z modernějšího televizoru. Tady vidíme ještě nějaký další konvertor. Ten se taky dal použít tady tomu televizoru? Samozřejmě vyrábělo se mnoho typů konvertorů, ale musel být na správný výstupní kmitočet pro správný televizor. Nevím, jestli se... Ano. Zde se můžeme dočíst. Byl označen výrobním číslem a podle tady toho písmenka C bylo možno v katalogu dohledat, na jaký frekvenci vysílá. A zároveň toto písmenko bylo uvedeno i u tohoto televizoru na výrobním štítku, protože pamatuju, tak například pro Ostravu byla taky přípona C. Tento, C jako Ostrava, jasně. Jo, C jako Ostrava. Tento konvertor má označení pouze 4950A bez písmenka, to znamená, že to je na první kanál přímo k tomuto televizoru. Aha. Zde k tomuto se dochoval originální návod a krabička záruční list. Můžeme pro televizní diváky ukázat i vnitřek tady toho přístroje? Vnitřek tady toho přístroje. Šlo by to takhle odstěhovat? No tak bez opatrně, toho stolu, děkuji. Bez toho stolu, děkuji. Dá jeden člověk, dokáže to uníst sám na svých bedrech? Jeden člověk to neunese, musí to uníst dva člověkové. Je to takzvaný dvouchlapový televizor. Tak, v pozadí vidíme radiopřijímač, který má vlastní šasy, je zde připojen. Je to vlastně v polovině renovace, takže je to odpojené. Zde máme velký mohutný napájecí zdroj, který napájí kompletně celý televizor. Nejedná se o napájení z usměrněné sítě, chybí zde jedna elektronka. Zde vidíme přímo zesilující stupeň pro zesilování vlastně signálu z antény. Tady v pozadí je koncový zesilovač. Elektronka 6L31 a předzesilující trioda a zde je vlastně stupeň zesilování zvuku, který obsahuje elektronky, které jsou stíněné
Zde tato elektronka byla poškozena z důvodu vadné patice. Vypadá taková zavzdušněná. Je zavzdušněná, je to fungonová elektronka a je mi velmi líto. Zde je vlastně část přímo televizní obrazovky, kde se zde nachází vlastně oscilátory pro vychylovací cívky. Zde máme transformátor pro vychylovací cívku a zde samotnou obrazovku. V tomto deklu, který je odstraněn, to je vysokonapěťová kopka, že jo? Se nachází vlastně účinnostní dioda a spínací pentoda, kterou jsem sehnal úplně novou. A zde je transformátor, který není původní, je to dodávaný náhradní díl, protože původní se mohl porušit a je tam použitá moderní elektronka. A právě zde se přepínají výstupní napětí pro obrazovku jak nového typu, tak starého typu. Uh-huh. Protože tato obrazovka má menší anodový napětí. Dalo se dohnat, vysvícená obrazovka se dala dohnat tím, že se přepl to napětí. A tady ze spoda vlastně jsou nějaké součástky, odpory, spoda jsou součástky, kondenzátory a na to se nepodíváme bez nějakého... Nebo dá se to jednoduše vyklopit z toho? No, dá se to vyklopit, když na tom nebudou žádné přístroje. Spraňme přístroje a pokusíme se podívat na televizor. Když mi bylo 15 let, tak jsem se ho pořídil a nevím, jak jsem tohle zvládnul. Teď to taky dá docela zaplat. Takže přístup celkem snadný. Takže vidíme zde, jak jsem se zhruba ve věku 15 až 17 let na televizoru vyřádil. Takže jsem zde měnil součástky. Například kondenzátory staré špatné jsem vyměnil. Za ještě horší. Ne, to jsou lepší kondenzátory. Ale jsou bohužel vymontovaný z přístrojů. Mm-hmm. Vlastně to je široká škála různých součástek. Slídový kondenzátory, no. Trubičkový, svitkový, elektrolytický. Tady bohužel jsem byl ještě hloupej malej kluk a montoval jsem tam nové kondenzátory, které byly úplně špatné. Takže díky těm to asi nefunguje. Zároveň do toho televizoru zasahoval předchozí uživatel, který také měnil kondenzátory. Hodnocení tohoto televizoru bych ukončil asi tak, že jsem rád, že ho vlastně ve své sbírce a velmi se mi líbí. Těším se, až bude funkční a budu ho například zájemcům moc na výstavách představovat ve funkčním stavu, ale k tomu, abych ho zprovoznil, musím mít čas a ten budu, až dokončím studium. A barkase. A barkase, protože budu natírat střechu.